A to jste asi nevěděli, vydá za den více impulzů než všechny telefony světa dohromady. Přesto si pořád něco nepamatujeme, ale ne všichni. Jiří Havelka vás seznámí s mužem, který už roky žije ve světě paměťových technik. Právě vcházíme do sushi baru na Příkopech, kam si jdu zahrát karetní partičku. V tuto chvíli jsem tu s Jakubem Pokem, mistrem v paměťových schopnostech. Právě teď se snaží zapamatovat si celý balíček 52 karet. Po 3 minutách bere Jakub Pok do ruky druhý balíček a pokouší se jeho karty srovnat do stejného pořadí. Černý balíček je ten, který si zapamatoval, červený ten, který skládal. V červeném balíčku nebyla po vyskládání ani jedna chyba. Tak to je neuvěřitelné. Já mám hrozně špatnou paměť. Nikdy jsem si nedokázal zapamatovat víc než 3 věci po sobě. Jakub mi s tím snad pomůže. Teď se mi Jakub pokusí vysvětlit některé základní techniky na zlepšení paměti. Mým úkolem bude zapamatovat si 20 po sobě jdoucích věcí. Držte mi palce, protože myslím, že jsem beznadějný případ. To jsem opravdu zvědavý, jak mi Jakub pomůže zlepšit moji paměť. Tak jedním z takových triků by bylo třeba vytvořit si příběh, který bude v sobě obsahovat všechny ty předměty. A ty věci, ty předměty by postupně za sebou měly jít jako v nějakém příběhu. Čím vtipnější, čím absurdnější, čím fantastičtější to bude a barevnější, tím to je pro naši paměť lepší. Paměť se lépe vrací na emoční a emotivní příběhy. Aby to bylo jasné, klíčem k zapamatování si řady po sobě jdoucích věcí je vytvořit příběh, ve kterém jsou předměty na sobě závislé. Třeba takový příběh o nákupním seznamu. Představte si, že máte chleba, který omotáte věncem buřtů a poté chleba za pomoci buřtů roztočíte a převrhnete jim sklenici mléka. To je obraz, na který se nedá zapomenout. Uvidíme, jak mi to půjde. Je čas vyzkoušet Jakubovu metodu v praxi. Tak já budu ten, kdo bouchne do stromu, spadne šiška, šiška spadne do kolíbky, kde začne křičet dítě a jeho křik nahrává diktafon. Jde okolo velbloud, který sežere ten diktafon a jak to snědle, tak má žízeň, ohlíží se, kde nějaká voda, napije se a ta voda je slaná, sůl. Velblouda najednou někdo zastřelí, zjistím, že to je kovboj tenkrát na západě, který hraje na tu harmoniku a přestane hrát ve chvíli, kdy zvoní budík. Položí tu harmoniku a začne se česat a dá si do vlasů sponku, sponka. A když je takhle připraven, tak se napije z hrníčku samozřejmě. Dopije a začne vyřezávat nožem panenku, panenka. Když ji dořeže, tak začne číst knížku. Leží na písku a ten se s ním začne propadat přes sypací hodiny. Pož mu kouká jenom hlava a zachrání ho okolo proždějící vlak. Někdo mu hodí lano z toho vlaku, vlak. Vytáhli ho za 5 minut 12 hodiny, už málem umřel. A ten vlak řídí pes a on mu děkuje, že ho zachránil a pes mu za to dává ochutnat víno, lahev vína. A on nemá co mu dát za to víno, tak mu dá nůž, protože tím vyřezával tu panenku. A ten pes si ho vezme a okolo běží myš a on hodí tím nožem, zabije tu myš, sní a musí si vyčistit zuby ten pes, tak si čistí zuby, ale potřebuje vypláchnout, tak si musí vzít skleničku s vodou. Uvidíme, jestli jsem schopen překonat svůj osobní rekord a zapamatovat si víc než 3 věci. Šiška, kolíbka, diktafon, velbloud, sůl, harmonika, budík, sponka, hrníček, panenka, knížka, ano. Přesýpací hodiny, vlak, hodiny, pes, lahvička vína, nůž, další. Myš, zubní kartáček a sklenička. Skvělý, perfektní. Tak. Skvělý. Já moc děkuju, že jste ze mě udělal paměťového mistra. Pokud si člověk uloží 5 nebo 10 nebo 15 informací stejným způsobem, tak si jich uloží i 200, 300, 500. Opravdu? Je zapotřebí samozřejmě pouze potrénovat. No tak já tomu věřím, nicméně jsem docela spokojený s tím momentálním výsledkem těch 20. Stejně jako sportovci trénují fyzičku, můžete i vy udržovat v kondici vaši paměť. A navíc je jasné, že když jsem to dokázal já, dokáže to určitě každý z vás. Nicméně já bych upozornil, že někdy je dobré umět i zapomínat. Přesně tak.